Tak jak je to tedy s tou velikostí ve vědě? Záleží na ní? Když se na vás podívám, tak vidím, že většina, skoro všichni na sobě máte roušky. Slyšeli jsme příspěvek o technostresu, takže většina z nás má u sebe po kapsách iPhony nebo smartfony. A pravděpodobně někteří nebo některé z vás dneska přijeli autem, nebo autem aspoň čas od času jezdí. Tohle všechno jsou příklady, na kterých si můžeme ukázat, jak funguje genderová dimenze ve vědě. Než se k tomu ale dostaneme, je potřeba si říct jedno takové neúplně příjemné tvrzení. Věda není neutrální. Vědu totiž tvoří vědci a vědkyně, ženy a muži. V populaci jsou ženy a muži zastoupeny přibližně 50-50. V České republice máme dokonce 52% žen. A na vysokých školách v magisterském programu nám studuje dokonce 60% žen. Pokud se ovšem podíváme dále do vzdělávání, ale také do vědy, nejenom, že se nám ženy segregují do určitých oblastí, ale také nám z té vědy postupně mizí. Na doktorských programech tak máme už jenom 45% žen. A pokud se podíváme, kolik žen působí ve výzkumu, tak tam je to číslo ještě nižší. Tam jich je pouhých 27%. A pokud se koukneme ještě výš, přímo do vedení vědecko-výzkumných institucí nebo akademických institucí, tak tam nám ženy tvoří pouhých 15%. Dává samozřejmě smysl, že to, do jaké míry jsou ženy ve vědě i výzkumu zastoupeny a do jaké míry jsou zastoupeny ve vedení, se potom odráží na tom, do jaké míry se do vědy promítá genderová dimenze. Můžeme si teď na těch příkladech, které jsem zmínila na začátku, ukázat, jak to funguje nebo občas vlastně nefunguje. Smartphony. Věc, kterou každý z nás používáme každý den. Věděli jste ale, že smartfon je nadimenzován podle velikosti dlaně průměrného muže? Proto pro řadu z nás, samozřejmě také pro muže, kteří mají menší dlaně než průměr, ale zejména pro ženy, může být obsluha smartfonu nepraktická, máme problém obsluhovat jednou rukou, nedošáhneme palcem na horní okraj displeje a tak dále. Vedle toho, že je to velmi nepohodlné, také tímto nesprávným používáním dochází k přetěžování pohybového a motorického ústrojí a k jeho poškozování. Dobře, někdo by si mohl říct, že tenhle ten příklad možná není tak úplně zásadní. Tak se podíváme dál. Roušky a ochranné masky. Něco, s čím jsme se za poslední 2-3 roky všichni museli chtě nechtě zžít. Je to něco, co používáme při naší každodenní činnosti, ale ještě důležitější, ty roušky a ochranné masky jsou ve zdravotnictví. O to víc je možná napováženou, když se podíváme na to, že zdravotnický personál tvoří 70% žen a přitom řada ochranných masek i roušek jsou opět dimenzovaná podle takzvaného mužského standardu, a tedy osobám s menšími rysy, samozřejmě také například starším osobám, ale opět zejména ženám, tyto roušky a ochranné masky nesedí, a to je problematické, protože jim potom samozřejmě neposkytují dostatečnou ochranu. Ještě viditelnější tento případ může být, když se podíváme na příklad bezpečnostních pásů. Bezpečnostní pásy jsou testovány v crash testech na zdánlivě neutrálních figurínách. Jak už asi řadu z vás napadne, ty figuríny možná nebudou tak úplně neutrální. Jsou nadimenzované podle fyzické konstituce průměrného muže. Problém je potom v tom, že taková figurína nezohledňuje specifickou ženskou anatomii a ženy potom těmi bezpečnostními pásy nejsou dostatečně chráněny. Takže když se podíváme na statistiky i na výzkumy, například přesto, že u bezpečnostních nehod jsou častěji účastníci muži, při dopravních nehodách často v nemocnicích končí ženy. Ono ostatně i celý ten design auta není úplně přizpůsoben pro ženské tělo. Nevím jak vy, ale já si například vždycky musím v autě sedadlo posouvat úplně dopředu, abych došáhla na pedály, nebo se musím napřimovat, abych viděla přes palubní desku. Samozřejmě tímto odchylováním se od té standardní řidičské pozice
dochází k odchylování se od té nejbezpečnější pozice a ty bezpečnostní pásy, ale třeba airbagy, potom nemůžou svou funkci plnit úplně stoprocentně. Dovolila jsem si předpokládat, že nikdo z vás tady na sobě nemá neprůstřelnou vestu, ale kdyby měl, tak to je taky jeden z příkladů toho, jak funguje genderová dimenze a příklad toho, kdy nedostatečné fungování genderové dimenze může vést až k ohrožení života. Neprůstřelná vesta totiž, jak už se dá asi očekávat, je přizpůsobená mužskému tělu. To by nebyl problém do té doby, než mohly do armády nastupovat také ženy. Ty totiž velmi často dostávají pouze menší velikost té mužské neprůstřelné vesty a ta opět nerespektuje specifickou ženskou anatomii, v tomto případě jde konkrétně o ženské poprsí, a ta neprůstřelná vesta potom ženám nechrání velkou část břicha, tedy tu část, kterou má právě specificky chránit. A abychom nezůstali jenom u produktů a ochranných potřeb, tak se vrátíme zpátky do zdravotnictví a podíváme se na to trošku z jiného úhlu pohledu. Měli jsme tady příspěvek o srdci, o fungování srdce. To je jeden z příkladů, na kterých si to můžeme ukázat. Ve zdravotnictví se genderová dimenze velmi často promítá do testování léku nebo do stanovování diagnózy. A konkrétně v případě srdečních onemocnění, infarktu myokardu, je ta genderová dimenze velmi důležitá, protože ten infarkt se může u žen i u mužů projevovat odlišně. U mužů se velmi často infarkt projevuje bolestí na hrudi nebo v paži, to je takový ten typický infarkt, který známe třeba z filmu, ze seriálu. Ale u žen mohou být ty projevy i odlišné. Může to být například únava nebo bolest čelisti. Nesprávná diagnóza potom v praxi vede k tomu, a nezohledňování genderové dimenze v rámci diagnózy vede k tomu, že v praxi hrozí u žen o 50% vyšší riziko nesprávné diagnózy srdeční příhody. Na všech těchto příkladech je vidět, že vědu a výzkum mimo jiné ovlivňuje také genderová dimenze. Ať už se jedná o zohledňování odlišné ženské a mužské anatomie, ať už se jedná o odlišné stanovování diagnózy, nebo o odlišný způsob, kterým ženy a muži mohou používat určité produkty. Genderová dimenze je velmi relevantní. A samozřejmě, jak už jsem zmiňovala, s tou genderovou dimenzí taky souvisí postavení žen ve vědě. To, do jaké míry jsou ženy ve vědě zastoupeny a do jaké míry jsou zastoupeny na vedoucích pozicích ve vědeckých i výzkumných institucích, samozřejmě ovlivňuje, do jaké míry jsou jejich potřeby ve vědě reflektovány. Zde je potřeba si říct, že samozřejmě situace se lepší. Genderová dimenze se začíná čím dál tím víc do vědy i výzkumu promítat ve vedení vědecko-výzkumných institucí i akademických institucích vidíme čím dál tím víc žen. Ovšem ta čísla, která jsme si říkali na začátku, nám ukazují, že to ještě není úplně ono. A že teda jestli chceme, aby věda byla skutečně spravedlivá, aby byla bezpečná a aby reflektovala potřeby všech, tak máme ještě co dělat. Takže, až pojedete dneska domů a budete si zapínat bezpečnostní pás v autě, až si budete nandavat roušku při nastupování do tramvaje nebo do šaliny, a nebo až budete na sociální sítě psát na svém smartphonu příspěvek o tom, jak se vám líbil dnešní Science Slam, doufám, že si vzpomenete na genderovou dimenzi, na to, že jedna velikost nestačí a hlavně na to, že, jak bylo ostatně téma dnešního večera, ženy patří do vědy.